dneska jsme se rozhodli, že překonáme prostorový rekord tohoto studia. Všech 8 členů skupiny Divoký byl se myšlo, zdar kluci. Jsem hrozně rád, ale to ještě není všechno, protože samozřejmě za chvíli se ještě rozmnožíme, nebo pozveme ještě další dva hosty. Nicméně skupina Divoký byl má tohle nový album, který myslím, že se mi strašně líbí. Jako. Nejen teda designově, samozřejmě i tím, co tam je, ale vy jste se rozhodli, že to bude jako desková hra? To funguje, jo. Můžete vysvětlit pravidla jenom? Rychlosti, já. To je pravidla. No, víš, jako když se někdo koupí, tak je jasný, že čeká. No, takže takhle. A hraješ jako, já nevím, člověče na zlobce, zpátky do pohádky. Tady jsou úvaly, tam to je jako naše centrála taková. Ano. A to je stará mapa okolí, všechno sedějí, všechny vesnice. Čvorec je tady, tady jsou Klánovice. Já se to obdobně způsobem jako Čloberno, prostě tam mastíš a jsou tam různý úkoly, kolikrát je to i spojený prostě s něčím, co jsme, tadyhle kde jako by zažili různý zábavy, kde byly mejdany a ohně, kde se dělali, tak je to jako propojený s tím, co kdo, kde tam zažil, protože jsme všichni z tohohle okolí prostě. Můžeš si zahrát jako postavičku jednoho z nás. No to je jednoduchý pravidla, že se prostě nalodíš za nějakým no. člena a zjistíš, kde bydlí. Jurda tadyhle v Tlustousech a odsud třeba si nahodíš a přijedeš sem do Tlustousa a jdeš tou cestou a pojedeš nějaké ty věci. Jo, jo, a je to teda, je to ta hra je pro kolik lidí, jako, teoreticky? No pro 8, že? Pro 8. Maximálně pro 8. Maximálně pro 8. A někdo mi říkal, že ta hra je dobrá, ale nedá se dohrát. Což je dobrý, což je vlastně jako, výhoda, to je záměr. To charakterizuje, jak to bude Divoký byl třeba za 20 let, to je dobrý, že to nekonečná hra. Jak byste se dali dohromady? Já vím, že to už je jako otázka, na kterou jste odpovídali tisíckrát, ale já si pamatuju vás, ještě když jsem měl spoustu kamarádů na Gimplu v Brodě a přesně jsem se pohyboval na téhle mapce pořád, tak jak jste se jako dali dohromady, že z vás vzniklo teda těch 8? No, jestli ho budu říct já, tak je to dlouhá historie, samozřejmě no. to nešlo, jako nebyla to žádná revoluce ze dne na den, trvalo to jen 2-3 roky, než jsme se dali do téhle sestavy, ale v podstatě všechno asi se dá přičíst tomu jenom, že bydlíme prostě blízko sebe a to víš prostě, kdo okolí hraje, tak se to takhle vyselektovalo za čas do téhle party. Takže skutečně tahle hra, kterou jsme si před chvíli ukazovali, tak vlastně odpovídá tomu, jak Divoký byl z nich, že opravdu se takhle jako těch 8 figurek sešlo a dalo dohromady. Přesně tak. A na co se můžou lidi těšit, když si koupí tuhle desku, třeba ve srovnání s těma předchozíma, a tam byla spousta jakoby hitů, tak v čem je to třeba jiný teďkon? Tam ta hra. Jinak teda, že jde úplně to samý. Kromě toho, samozřejmě, kromě těch starých hitů, je tam nově hra. Nic novýho jinak. Ne, to ne. Ne, se lidi se většinou ptají, a tam jsou i nějaký nový písničky. Kam ty má nová deska? Nový písničky, takže prostě... Těžko říct, že jsme to dotočili před třema týdnama, takže jsme z toho ještě takový sami. Já jsem to třeba od té doby, co jsme odezdali master, vůbec neslyšel, protože to zásadně nedělám. Takže 11 nových pecek a lidi si to musí přebrat sami. No. Musím říct, že v případě, že máte chuť a máte rádi léto, tak 100% se vyjedete na festival, protože tam jsou bylové podle mě nejsilnější. A to vaše kouzlo vždycky spočívalo v tom, že jste vlastně komunikovali s těma posluchačima a divákama, takže jste pak se našli ještě na pivo. Těch koncertů jsme několik. Změnili jste se teď, když najednou na vás začalo chodit víc a víc lidí, vyprali jste Lucernu, jo. Že třeba jako klidně na své práce ty vás 8, tak si to asi pak vezíte, že třeba už jako máte nějaký punc jako hvězdnosti, nebo no, se... změnilo se to v tom, že no. chodíme o to víc na pivo. To právě, že jo. Či víc lidí tím. Rozumíš, když se koncertovalo v Brodě nebo u Valský Big Beat. Ještě tak... jezdíme, jelikož jedeme teďka to turné a jsme to pojeli tak, že si vždycky jako pronajmem halu a všechno tam převezem svoje. To znamená i bary, že jo. Takže barmani už z té naší party jsou kámoši, že jo. Takže se všichni scházíme víc a víc na tom baru, no, takže vypijeme víc a víc piva a rumu, no, teda. Takže vlastně to vaše nový turné jezdí i se svojí vlastní hospodou. Tak. Což je úplně geniální nápad, že jo. Vlastně si vozíte hospodu sebou. Tak my si dneska představíme videoklip vlastně v české televizní premiéře. Ten se jmenuje vlastně Síť. Tak ho zkuste představit nějak pospolu. To je výborný. Stačí, výborný. Výborný klip. Hele, Síť, super. No, výborný klip, který se jmenuje Síť od skupiny Divoký byl. Skupina Divoký byl, já jsem se teď zasekl na té mapce, viděli jste klip Síť. Vyjedete turné, který je docela specifický, jmenuje se lodní turné, tak na co se můžou lidi těšit? Máte loď, kromě hospody? Máme na pódium, mám pódium a za náma jakoby vyplouvá kýl lodi s plachtou. Příč, skoro okolnosti je to Jambí. Příč. Tak, ta už vyplouvá. A tam asi Jambí vlastně. Má takhle vrtule, že jo? No. Tam na tom pódiu má jako prostě vrtule. Je prostě úplně stejná jako tady, jasně, no, ta mapka i tady vlastně. Samou loď máš. Tohle tam všechno je, ale akorát, že je fakt jako veliký. No a my pod tím jako hrajeme to celý pěkně osvícený. My jsme jí sem chtěli vzít. Rozumím, že se nám to líbí, takže jako to pro ty diváky myslím, že
ta stage je prostě výborná. Asi všechny ty termíny jsou na vašich webových stránkách, to nemá cenu tady vyjmenovat. Tak, www.divokejbyl.cz. Divokej, hlavně lidi píšou divoký, jo, jsme divokej. No to ne, jsou opravdu divokej. Vy jste vznikli docela spontánně, to jsme si říkali před chvílí. Mě zajímá vždycky jednáková věc, jestli se dá tou muzikou ve vašem případě uživit. Přece mi vás 8, kdybyste asi byli třeba 4, že jo, tak to bude jako jednodušší, ale uživí kapela takovýhleho typu jako Divokej byl? Musím zaklepat, jako teď se nám daří, takže teďka to, teď to jako ne. Je to fofrno, jezdíme vlastně třikrát týdně hrát, jako, ale teď se nám daří, takže zaplať pánbu. No a taky nikdy nevíš, jestli to dlouhodobá záležitost, nebo opravdu jako s tím jako se živit. Záleží to na tom, jak chodí lidi a jestli vydrží, no. V jednom rozhovoru jste se svěřili s tím, že k lodnímu turné byste chtěli legendární předkapelu. Mě to jako hrozně zaujalo a rozhodl jsem se, že se to nejdřív musí vyzkoušet. Proto dnes vy jako jediní uvidíte exkluzivní spojení fenomenální skupiny Divokej byl, ale dnes už legendární dvojice Eva a Vašek. Konec řečí, já už kufry balí. Jedno triko a pět besed mám, někam zmizet a vyhnout se daním všem, žít řešením tepelných strán. Konec řečí, já už kufry balím, dělám na nájem vodu a plyn, raději odletím do teplých krajín hned, než jak se veřa na teplo dřív. Olé, olé, lepší bez nájmu, lehnout si pod palmu. Olé, olé, lepší bez nájmu, v Mexiku žít. Olé, olé, lepší bez nájmu, lehnout si pod palmu. Olé, olé, lepší bez nájmu, v Mexiku žít.